Tato ikona vzkříšení je mým takovým velkým osobním příběhem. Pracovala jsem na ní postupně několik let a kousek po kousku jsem luštila jednotlivé postavy. Hledala jsem významy těch jednotlivých nápisů. Snažila jsem se v církevní slovanštině vyjádřit ten smysl protichůdných postav běsovských a andělských. Byla to pro mě práce velice zvláštní, protože ne ve všech případech se podařilo najít nějakou předlohu, nějakou pomůcku, jak vystihnout to podstatné na ikoně. Takže když potom přišlo k závěru práce, byla jsem nucená jako kdyby vstoupit do ikony, vstoupit do děje a počkat, jestli se tvary vynoří jako kdyby sami přímo z ikony. Jak by tomu mělo být.